No nic, takže zdar lidí, tady je Kuba Jakub. Vím, trochu jsem se opozdil, už je to měsíc, co jsem vydal poslední video. Trochu jsem to nedával, ale pak se budu snažit. A máme tady hodně věcí, co se změnilo. Jak máme 10:45. Já jdu nakrmit, takže si nakrmíme kočičku. Přiměřeně. A i ty vždycky mám skoro plný, ať mají na celý den. Psovi. Počkejte chvíli. Psovi taky dáme. Že jo, Benny. Tomu taky dávám tak prostě akorát. Kejtinka už papala ráno, takže jak tady mám kafíčko na zdraví. No a jdeme obstarat zbytek. Musíme pustit slípky. Akorát nevím, jestli je budu pouštět úplně, protože ale neprší, no ale včera byli celý den venku namokli, takže dneska si asi necháme zavřený, jenom jim vyměním vodu. Tak. Putinky, dneska budete doma. Asi. Protože má ještě pršet, takže si tady akorát dotuním světlo, ať vidíte líp. Jinak máme nový přírůstky lidi. A to máme malý králíčátka. Já jsem sice řekl, že minulý rok se vedlo, tenhle rok se nevede, ale nakonec jo, můžete vidět. Pěkně šedý, krásně. Po samcovi se mi povedli. Tady jsou dvě černý, vždycky byly po samici. No jo, hned dostanete. A tady máme nový přírůstek lidičky. Vy možná, jak už jste viděli ve videích, mám šedý jeho samce. Počkejte, já vám líp posvítím, ať ho vidíte. No a teď máme tu samou barvu, ale samici. Takže jsem zvědavej, až je pak spáříme, co z toho vyleze. No jinak černý samec a ta černá samice, tu jste mohli vidět, si myslím. A ta je připuštěná, takže tuto teď připouštět nebudu. Protože nemám zase místo na tolik králíků, jo. Už takhle nebude místo. Ale nějak se to udělá. Tady jsem jim to zvětšil, přece jich je tam 7 a máma. Tak jsem tady vyklepal 2 prkínka a pak je vrátím, až budu potřebovat místo. Ale mají celý vrch. Jinak tam jste viděli, to jsou ty malí, co už takhle vyrostly. Takže tak no. Že si je nakrmíme. A ukážu vám pak zbytek, co je novýho. A doufám, že bude nějaká zpětná vazba lidí. Jako na posledním videu asi 4 lajky, žádný komentář. Já vás prosím, abyste psali komentář. Musíte mi napsat, jestli vás to baví nebo ne. Jestli to mám natáčet nebo mám natáčet, já nevím, co jsem dělal dřív, třeba ty ochutnávky a tak. Prostě musíte si napsat. Když napíšete, tak člověk pak bude vědět, co má pořádně točit. Protože já už jsem se na to chtěl vykašlat, ale řekl jsem si, že já vím, že videa nestřihám, nic takového, to už jsme probírali v hodně videích, ale řekl jsem, že na tom zapracuju. Ale až to časově prostě vyjde, no. Takže jdeme si je nakrmit.
Ej, mám z jeho českého kraje až senko pěkně. Voňavoučky. Teď jim nahoře dávám víc. Čekáte granulky, no? Nejsou, bohužel. Musíte si vystačit s tímto. Jak to podívejte, jak jsou velký ty králíčata, jo. Masakr. Masakr maso. Tak. To by bylo. Tohle si otevřeme. Na Pepku. Šedivko, na. Jinak nemá jméno, teď jsem jí řekl šedivko, ale ty šedý samici, když tak můžete vymyslet jméno lidi. Můžete vymyslet jméno, no. Tak stejně pak musíme ještě dojít provodu. Tady to mají peněz, tohle vůbec nepiju. To teče, tak co vám je? Voda by měla být tady. Jo. Nějaká tam ještě je, takže. Jinak lidi, kdo máte, jestli mě někdo sleduje, kdo má králíky a tak, tyhle napáječky doporučuju. Jsou z Temu. Lehký způsob na montování. A doporučuju. Už mám přes měsíc a jako za ty malý prachy to docela jde. To máš plný, ty máš půlku, ty máš taky plný. Je to na litr. To jsem si tak zjistil, tak králík normálně vypije 300 a přes léto až 500, no. Takže jako ten litr si myslím, že je ideální. Já vždycky mám ještě náhradní tyhle ty obyčejní, jsem měl předtím. Právě to mě nebavilo, furt to vyndávat, očrouvat, dolejvat, tady prostě jenom otevřete víčko, nemusíte nic sundávat. Ale mám je prostě, že třeba dám ještě takhle jednu sem, aby měli prostě přes to léto, když jsou ty hice. Tak, jdeme dál. Vy byste chtěli, já pustím. Já vás pustím. Když bude pršet, tak vás ale zaženu, protože včera jste zmokli dost. Běluno. Jinak týto a tamhle tý, tak to je běluna a bělunka. Tak běžte, holky. Jdi, Ferdo. Franto, jdi. Čup, čup. No jo, ježiš, nebuď divokej. No a teď vám ukážu teda ten zbytek. Zvířata nějak jako víte. Když tak tam ta kočka, jak jsem říkal, že je březí, tak ta už porodila, má 4 koťata. Když tak pak můžeme ukázat, se jim pak dám ještě žrádlo, ale teď si ukážeme zahrádky lidi. Nemáme jednu, ale máme 2. Nevím, jestli v tom videu už jsem to měl, neměl jsem se podívat, nepamatuju si. Ale říkal jsem, že budu dělat ještě jednu, tak se stalo. Tohle prosím vás mají být ty do polívky, takový ty kuličky, kurňa. To úplně vypadlo, ale to je jedno. A tady je fazole, vůbec nevím jak fazole roste, tohle mám prostě poprvé. Tady je máta,
Ale tady lidi, můžete hádat do komentáře, co to je. Já vás nechám chvíli. La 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 la. Tak si ještě řekneme tady máme kedlubny. A už se pěkně nalívají. Takže ano, kdo napsal správně, meloun, je to meloun. Ale kdo může vědět, tak se jako v České republice docela pěstuje blbě, protože meloun potřebuje prostě slunko. Jinak mám 2. Aha, tak už nemám, no. To jsem čekal, že upadne, no. Protože včera lilo a asi ho to uklepalo. Ale to nevadí, protože tady máme ještě jednoho. Takže doufám, že ten vydrží. Tak on upadnou. Nevadí. Asi to budu muset udělat něco, aby na to nepršelo. No, tady tohle má být slunečnice. Máme tady berušku. Tohle má být slunečnice, uvidíme. A tady je mrkev. Je tohle takový bídný, že jo, Benny. Co čmucháš, co? Co čmucháš? Tak a jdeme na tu druhou lidi. Já se ještě dojdu napít. Si vás dám tak. Se dojdu napít kafička. Jsem to asi moc naklopil. No, papej. Tak. Co ty jde se mnou? Lidi naučil jsem mu takovou báječnou věc toho psa. Je to štěně 5 měsíců. A to, že jsem mu naučil, říkám tomu, že jde se mnou zkoumat, že jde na tu zahrádku se mnou, uběhne si to, počmuchá a jdeme pryč. Že jo, Beníku? On je to vždycky jak natěšený, takže... No, prostě, protože on je tam i pes a on to vždycky prozkoumá. No, takže to se změnilo tady lidi. Já vám takhle ukážu. Jahody, rajčata, máme okurky lidi. Z trejda z Jihočeského tady byli jeden víkend, tak mi dovezli. A jako okůrek bude dost. No to nemá žádnou pochybu. Rajčata taky nějaký budou, to je docela odsypaný. Cibule, to se povedla, to je pořádná. A tady máme brambory. Tak 14 dní zpátky byly tak malý v zemi. Jo, jenom abyste věděli, jak to rychle roste. Včera jsem sebral 8 mandalinek, teď pršelo. A jinak zapomněl jsem je okopat. Bohužel, teď už to asi nemá smysl. Tady mám papriky. Víš? A tady zase okurky. Staré tašky jsme použili hlavně strejda. On není zahradník, ale prostě baví ho to. Takže jsme tady takhle udělali. No. Jahůdky jsou prvničky, ale jako nějaký byly. Pojď, Benny. Víš? Už si prozkoumal, tak jdi. Šup. Benny. Ven. Už máme 14 minut, víš? Aspoň lidi vidíte, prostě já to chci prostě podávat v té realitě, že to není, že člověk natočí video, sestřihá to a máte třeba jenom z toho 5 minut. Já to chci prostě podat v tom, že než člověk všechno oběhá, už jsem to říkal v tomto videu, než člověk všechno jako udělá, uběhá, takže to tady není jak ve videu jako 5 minut, jo, to si nemyslete vůbec. Když člověk má trochu zvěře, tak prostě nakrmit, nedej bože, když je třeba mokro nebo to, tak přistlat, jo. Když pak máte třeba prase, to já nemám,
ale mám ty slípky a tady je třeba mokro, kolem mi došly piliny a když je mokro, tak jen dávám piliny, ty sajou vodu a tak no. Nějak si vezmeme ty korítka od nich. Oni by chtěli ven, ale nepůjdou. Jo, udělejte mi ruce třeba. Tak. Já se s vámi pomalu budu loučit, nakrmím slípky a to je asi všechno pro tohle video. Myslím si, že je dlouhý dost. Jinak tady teď mám trochu bordel. Jinak opravoval jsem svoji pilu. Parsite, dělá reklama, spolupráce nic. Ale protože bylo moc oleje v benzínu a prostě dali jste plyn a dusila se, nešlo to prostě. Už jsem mi chtěl vyhodit, že prostě to nemělo tak nic. Bene, nech je! Nemělo to tak nic vůbec. Tak jsem chtěl koupit do benzínu, nebo to prostě přiléte a to vyčistí, jako máte do auta. Že naléte a pročistí vám to, tak to existuje i do pil. Akorát ta lahvička, nějaká ta lepší, stojí třeba 1000 korun. Tak na to jsem řekl, že se můžu vyprdnout. Tak jsem asi tolik čistého benzínu nalil do karbece, utopil jsem ho. Já vím, že někdo možná třeba bude psát, nebo si říká hlavě proč. To je kravina. Ano, je to kravina, je to úplně na nic, ale docela to pomohlo. Tedy když jsem sundal výfuk, tak komora byla zalitá prostě olejem, prostě tam bylo moc oleje. Poprvé jsem ho nemíchal já, jo. Podruhý jsem dal víc, ale to tak nevadilo, to furt nějak šlo. Křoviňák na to třeba jel normálně. Ale prostě pak se tam asi nějak schromáždilo a komora byla zalitá olejem, prostě černý. Sundal jsem výfuk a úplně to tam teklo. Teď jsem to udělal tak, tu pilu jsem vzal, vrátil jsem filtr, tu pilu jsem takhle pořádně zaštěrchal a nastartoval, nebo nechtěla, že jo, protože to bylo ulitý, to když ulijete, tak to je problém to nastartovat. Ale pak chytla, zdechla, asi 4krát takhle hulilo to jak lokomotiva, ale vyhulilo se to a teď jede. Jede bez problémů, teď to jsem rád. Tady je stará, jako ta taky funguje to od dechtu, ale jako nic moc, no. Jsem dával nový toto. Ale jako taky dělá práci pěknou, no. No, jsme se tady zdrželi s pilou. Ale nevadí. Asi tady hodím na zem, protože máme pšenku tady. Tak můžete napsat, ten kdo má slípky, můžete mi napsat, co jim dáváte. Já jim dávám do jednoho pšenici a do druhého prostě šrot pšeničný. A nebo jim to smíchám a dávám jenom jedno. Ale to jim většinou míchám dovnitř do toho velkého krmítka. Ale takhle ven, aby měli si co zobnout. Aby nebyli hlady, když tam nemají trávu, tak jim to dávám takhle. No a už toho bude 20 minut, vidíte to lidi? Než člověk přichystá, nakrmí, obejde. Prostě je to lepší, když to, nebo lepší. Prostě jsem si řekl, že to tak budu podávat. Ať prostě se člověk uvědomí, že jsou nějaký zbytky. Ať si člověk uvědomí, že prostě to není jen tak, když člověk ty zvěře nemá moc. No nic, tak sdílejte, dávejte lajky, odebírejte, ať dáme těch 200 odběratelů a já se s vámi pro tuhle video budu loučit, takže zanech komentář, like, odběr, sdílejte to mezi svý kamarády a u dalšího videa se budu těšit. Čus!